trojúhelníky cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Přečteme si podrobněji to zadání. Narýsujte trojuhelník ABC a trojuhelník KLM. Strany trojúhelníků změřte v milimetrech a spočítejte, který trojuhelník má větší obvod hodně náročná úloha. Takže jdeme na to. Čím začneme? Narýsujte trojuhelník ABC a trojuhelník KLM. Dobře, musím začít rýsováním. Tak, dobře. Jedna strana, a to si musím vzít taky tušku. Jedna strana, teďka. Druhá strana a ještě si musím potočit třetí strana. To by byl jeden trojuhelník. A teďka ten druhý trojuhelník. Jedna strana. Druhá strana. A ještě třetí strana. Tak. Dva trojuhelníky mám, ale nevím, jak se jmenují. Takže pojmenovat vrcholy vrchol A, vrchol B, vrchol C a je zde trojúhelník, trojúhelník A, B, C. Vrchol K, vrchol L, vrchol M a je zde trojúhelník K, L, M. No tak to už mám tohle a tohle strany trojuhelníku změřte v milimetrech. Takže jdeme na to. Pozor, 1 cm rovná se 10 mm. Takže tady jsme narýsovali pěkný přesně 4 cm, čili 40 mm. Jedeme dál. Tahle ta strana, ne tahle, ta, ale vím, jak se jmenuje to je strana AC, tohle je 31. 31 mm a strana BC, taky pěkný, 30 mm. Tak, když jsem v tom měření, budu pokračovat u trojuhelníku KLM. Tak, tady bych to viděl na 5 cm, čili 50 mm, strana KM 4 cm, čili 40 je, to jsem napsal blízko, tak mm a ještě strana ML rovná se nějakých tak 35 milimetrů. Výborně. Jdeme na to počítání. Pravítko už nepotřebujeme. Takže obvod. Obvod je součet všech stran, čili všech tří stran. 40 plus 30 plus 31. 40 plus 30 je 70, plus 31 plus 30 je 101. K tomu rovná se 101 mm, To je obvod trojúhelníku ABC a tady máme obvod jaký. 50 plus 35 plus 40. Takže obvod rovná se tak malinko si to zjednoduším. 50 plus 40 rovná se 90 plus 35 plus 30 je 120 plus 5 je 125. 125 mm. No a když porovnám, tak 101 mm nebo 101 mm je menší než 125 mm, takže mohu říci, že v téhle té úloze zvítězil trojúhelník KLM, protože má větší obvod. To byla dosti dlouhá a náročná úloha, tak doufám, že se s ní vypořádáte stejně dobře, tak aspoň jako já.